Ten debil. Adame, tak kde je ten Adam? Hele, vole, tady je hnedka cinkačka. Co tady toho je? Co tady ten debílek dělá, když ani neumí cinkačkovat? Musel chcípnout, jak to dokáže vysvětlit. Jako jo, no. Kde seš? Čus? Zde. Tady je tma, já se bojím. Andělo! Ty pičo, vole, ty jsi kokot, já jsem seděl lek jak svině. Píča pocaná, čus. Stop. Tak tam už dovnitř nejdu, vole. Tam je nějaký zmrt. No proč tady lítají ptáci ještě? Čau? Co to kurva bylo za zvuk? Já nevím. Ah! Co se do píči stalo? Proč tu jarávkuje? Jak to Adam přežil? Halo? Tak to mě poser. Jo. Hele, nice. Nějaká malá cinkačka a stopka, vole. A vidím flašky. Vidím dvoje flašky, pojďte sem někdo. Ty vole, tady je tureta! Zkusí fláknout. Cože? Zkusí fláknout tou značkou. Kámo? Halo? Váží? Ne, furt drží, vole, nevím, co s ním mám dělat. Asi nebudeme prodávat všechno, co? Ať máme... 130 chceme? No to... No, To je tam v podstatě teď hozen, ty vole. To je tam teď. aha, ok. Tak prodáme ještě ty flašky a zbytek necháme. Jo, dáme flaše a... Ještě tam ještě co málo hodin. Bychom si mohli koupit nový trička. Let's go. Uhni, ty mrtko. Tak si kokot! To je debil. No tak to jsem neviděl. Co teď, vole? Si jdu cinknout znova, ne? No... Asi jo. Jo, vole, on musí umřít i na téhle planetě, vole. Kámo, 330? Ale můžeme si koupit baterky a walkie-talkie. Hmm. Discriminate me today. Ty píčo. To je debílex. Ježišmarja, vole. Tady proběh jaký šotek, vole. Zatím jsem tady toho teda moc nenašel, no. Nalevo od tebe, když půjdeš tady doleva, tak tam se zavřejí dveře. Jo, H5. Dík. Tady je monster, před tebou je monster, vlevo před tebou je monster. Teď kočím za tebou, vpravo. Jaro. Teď nežije. To je super, no. A tady venku je pejsek.
Tady je soundtrack nějaký ty vole? Taková ambient hudba tady příjemná, klidná. Co to fo? Já tady třeba nic neslyším. Jo, mě to ale taky hrálo hudbu předtím. Jo, třeba když umřel Adam a pak se to, že tady se spavnoval, může viď? spavnout taková malinká holčička, která bude hantit jednoho z vás a nikdo jiný neuvidí. Jo, vím. Jo, Už se nemůžu dočkat, vole. Já nemám rád malý holčičky, teda jakože mám, ale ne zrovna tenhle typ. Proč mi to říkáš, Víčo? Proč mi to říkáš, Jo, vole? aha, já jsem nevěděl, že tu seš, kurva. Teď moje tajemství bylo prozrazeno. No počkej, to je hovno tajemství, když to všichni víme. Drž hubu. Debil. Ale máme ten teleporter, já risknu to, že vezmu úl. A když chcípnu, tak mi prostě portneš dovnitř, jo, dáme? Chceme zkusit ještě vzít ten... ten úl, hele, Luděk nabejtí. Let me cook, kde je ten úl? Tam někde tady, Luďku, ne? ty to nabejtíš, rychle utečeš a já tě zapneme portě. Počkej, tady někde je, ne? Tady. Máš ho? Ale jediný, co potřebuju, abyste za mnou zavřeli dveře. Já to vezmu dovnitř, nic se mi nestane, prosím. Jo, tak já se jdu schovat, vole. OK, tak já jsem připravený u čudlíku. No, tak už Ludvíku buďte připraven na přes úl. Luděk koukal na nějaký guidy. Kámo, Luděk, let him cook prostě. Jak to vypadá, Adame? Je mrtvej. Sakorouš. Asi letíme, vole, sedem na to. Luděk neuvařil. Luděk nepařil. Chcete jít někdo se mnou? Dole je mina. Já nemám Někde. vysílačku, tak se mi nechce jít úplně samotný. Tady je mina. Ok. Ale tady nic není. Kurva mať! Cože tam je? Pičo, vole! Tak si kokot! Totální! Je tam charger, vole. To jdeme prodávat, vole. Prodáme ho doma? Jo, prosím. To se Ale- stalo už jednou dneska. Přesně, vole. Právě. A líbilo se mi to. Už to nejde prodávat, pánové, jakoby. Prej demente. Tak si kokot! To je debíle! Toxikokot! Kámo, já jsem se lek jak svině. Nebyl ten Adam, vole. 1, 2. Nechybí tady nikdo? Adam. Ne, nám ne. A já dám jakoby asi poslední kvotu a pak půjdu. Aha. Zítra brzo vstávám, vole. To se stalo, no. Božnost, to je druhá nejtěžší planeta. První den budeme mít ultra rychlou extrakci. Rychle tam, rychle ven, žádný zastávky. To je jak můj sex. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Počkej, tak jsme přistáli, vole. Jakože tam ještě nejsme, víš, jak to mysleli teď. Pozor na turetu. Co se mi směješ, vole? Je to prostřel skrz zeď? To je broken. Mám cinkačku do domu. Velkou. Jo, Do piče. Kurva. Teď ještě Luďka dostane ten, vole, ten bobr, co tady dupal a budeme úplně v prdeli.
To je pes, ať si čupne, ježiš, on má toho robota hlasitýho, ten je v píči, ten je tak v píči. Kámo, tak to jsme docela dojebali, no.